comment elle a chanté. Tu sais combien ça chante ça? Avec ses pieds, Lily. Je l'attends pas. Tant que quoi? Il y a ce monde. Ça déjà, je suis chacun. Il y a une maison où t'as le mat. Pas là. Non, c'est les derniers qu'on aime. Quand est-ce qu'on retient? Ok. Parce que là. Le délire. Et pour moi, c'est une chose. Chtělo vidět i chlápek na checkpointu. Musím říct, že je tady zajímavý, že je tím furt moc. Tohle je Mára. Jsem já Mára. Status na Facebooku bude Control Alt Delete. A poslední vtip zní středoškolský zásobárny. V Indii budu jíst pálivý jídla a v Nepálu nepálivý. Thank you.
střešní restauraci Vin Bazar, Harganš, Dilí, Indie, Azie, Svět, Vesmír. Vesmír. Vetra, Petě, Ovka. A jdeme na to. Když se povedlo, když se vám